Sledujete Mixer Show, ve který teď pro vás máme pozvánku na další akci, která se jmenuje Czech Miss Prestige. Miss Czech Prestige. No tak Miss Czech Prestige, každopádně je to národní soutěž krásy. Podívejte se na stránky Miss Czech Prestige, tam zjistíte veškeré informace. Holky, v ceně je 100 000, to je výhra, která podle mě docela jako je v pořádku. Casting je 22. března 2017 v 6 hodin. A je to příští středa teda. A ještě jednou říkáme, mrkněte na ty stránky, kdybyste měli zájem. Vlastně teďka mluvíme úplně ke všem holkám, co koukají. Ještě všechny holky můžou se zúčastnit. Přesně je to v restauraci Aureole v Praze. Jo, tak si to napište do diáře, jestli tam chcete jít. misscheckprestige.cz, tam se dozvíte veškerý info, jak jsme říkali, je to 100 papírů. No to už se vyplatí. To se vyplatí. A my máme teďka dvě adeptky vlastně na telefonu. No. Kdo je tam? Holky, slyšíme se? Ano. Tak co, půjdete do soutěže Miss Czech Prestige, nebo ne? Jo. Jo? No tak to držíme palce. Máme prvního zájemce. No, tak vidíte to, to je hustý. No tak ještě předtím, než půjdete, tak si necháte něco zahrát. Je to tak, že jo, co to bude? A holky jsou nějaký potichu. Oni už trénují možná promenádu v plavkách. Už se začali líčit. Vůbec jako na nás nereaguje. Je to prej DJ Snake. Je to tak? Ano. Výborný. A bude to pro někoho nebo jenom pro sebe, holky, si to necháte zahrát? Tak jenom asi pro nás a pro naši kamarádku Natálku. Tak jo. Tak děkujeme, že jste zavolali a mějte se. Držíme palce. Čau. Ahoj.